Dámy a pánové, přichází první, to soutěžící. Je to Denis Kniera. A ten schválně říkal, já nepůjdu do té doby, než tady bude ten domeček. My jsme to tady museli tak udělat, aby jsme to vytáhli. Dámy a pánové, bude zpívat písničku Nepijano, nepivodu, ale je to ku podivu, protože chce být hasič. A tam já vidím trochu takový antagonismus, protože hasiči vlastně mají rád vodu, ale je pravda, že ji nepoužívají k pití. Tak tedy malý Denis Kniera ze Svatobořic Mistřína, ročník 2009 a první soutěžící ve 24. ročníku soutěže Vyletěla hlubička. Perfektní to bylo, dámy a pánové, jste slyšeli, tak si ucha ve Svatomořicích, většině teď slyšíte, jak se tady ucha ve Vacenovicích, protože je tu Tobias Rigar, oni mají muzicírování v rodině, chtěl by být muzikantem po dědovi, zatím hraje na plastovou trubku, ale možná, že bude hrávat tak, jak dědeček na tubu, a když to všechno dneska dobře dopadne, tak by za odměnu chtěl nejradši knedlu z máčku doma pořádně najest. A připravuje se na své první vystoupení a máme velkou radost, že zase v Miloticích se obnovil dětský krůžek, jmenuje se Trnáveček a 11. května mají první vystoupení. Tak, jsme na chystání, můžeme to běhačku, tak tam je pan muzikant, který ti ukáže a bude tam zpívat. Tobias Rigar a už přichází Anička Šebelová, která je z Hovoran. Ona už je vlastně takovým malým profesionálem, protože ona vystupuje v Pomínce v Čejči, zároveň v Potůčku v Hovoranech. Chtěla být paní doktorkou a ráda si hraje s plastelínou. A teď vám ukáže, jak tito malí profici z Hovoran a celého širého okolí zpívají. Tak Aničko, můžeš. Rychlovka, mám za sebou první kategorii. Byli tam tři soutěžící, budu překvapený, jak to dopadne na tom stupni vítězů. A poprosil bych všechny soutěžící z druhé kategorie, pokud ještě nejste v zákulisí, abyste tam prosím za námi přišli, protože zejména postrádám Marušku Jankujovou, která je první v té druhé kategorii. Ta druhá kategorie je obrovská.
Dámy a pánové, budou vás bolet nohy, pravidelně kopejte nožičkama, užívejte hodně nějakých tekutin, protože opravdu druhá kategorie je dlouhá. Ale já doufám, že to spolu zvládneme, už je trochu ruchu v sále. Tak a už to půjde. Já jenom se dívám na inspici, jestli máme nechystanou Marušku. Nevidím zatím, tak já vám mezi tím řeknu, proč přátelé, když tady všichni děti chtějí být muzikanty, já jsem se muzikantem nikdy nestal. Já jako malý jsem rád pil ze sodovkové láhve, nátisk mám dobrý, ale bohužel jsem stačil natrénovat jenom ten tah dovnitř a ne tah ven, proto neovládám žádné dechové nástroje. Tak, tím pádem, Andrejko, máme tady Maruška Jankujová. Maruško, pojď za náma. Velký potles. Ono to tak bývá, že ty největší hvězdy musí si nechat počkat. On se říká, mohli bychom začát akorát, ale co z toho? Maruška Janková je ze Šardic, je to ročník 2007, zpívá v základní umělecké škole v Šardicích také. A bude zpívat písničku Před naším je Zahrádečka. A zahrádečku má doma babička a tam ona ráda vodí, co to máte, Buddyho? Toho pejska zlatého retrievera, tak to má babička opravdu radost po té vaší návštěvě. Když to tam ten pejsek všechno pouspořádá. A ty se nemusíš, Maruško, ničeho bát. Tam je pan muzikant. Jak jste domluveni, tak můžete začít zpívat. Tak. Přichází Dorotka Brůčková z Velkých Bílovic. Zase znovu připomínám, že můžete obdivovat krásné kroje, tak jak jsou děvčátka a chlapci vyoblíkáni. Tady vidíte tím pádem typově naprosto jiný kroj, než je na tom našem kioském Slovácku. Dorotka je z Bílovice, jak jsme řekli, chodí do Hrozínku v mateřské školce a taky do Bílovčánku, bude zpívat také písničku Před naší je Zahrádečka a Šlajku z Lárada a chtěla by být číšnicí. A Dorotko, proč číšnicí? Protože jak se tam nosí u ty talířka, balkařcům. Já jsem myslel, že zpropitne, ale dobře. Když ty talířky, my jsme se domluvali v pátek, jak jsme to trénovali, že do té doby natrénuješ to nosení talířku, znáš takové, jak se točí pěkně ten talířek, aby se to nevysypalo, když jsme to vysypalo na hlavu. Udělal bys to, tou rukou, umíš zatočit ten talířek? Mm-hmm. Tak to zkus, pojď. Perfektní. A řízek zůstal tam, kde měl. Ale teď už před naším je Zahrádečka. Fialka, fialinka,
Dorotka Brůžková, velká zpěvačka. Děkuji, Dorotko, bylo to moc krásné. Můžeš jít zase do šatny a už tě tady střídá u mikrofonu David Popelka. Má dobře, trochu výším úrovní. Když řeknu, že maminka byla za Svobodná Valihrachová, moje spoužačka z gymnázia, a že je David z Násedlovic, tak je vám jasné, čím chce být vinařem. Už to jméno Valihrach, mají to v rodině. Akorát teď se nám to trochu bije, protože zároveň ho baví golf. A tak se na to dívá v tom Slavkově, ale přátel, on se to nevylučuje. Já totiž říkám, že my na Slovácku jsme světoví, tak jak ve světě mají mysli, my máme slovácké mysli a to jsou škvarky. Tak stejně máme u nás i golfové hole, akorát tomu neříkáme golfové hole, ale je to trojka železo a je to motika do vinohradu. Takže se to opravdu nevylučuje a může to spolu fungovat. Tak tedy můžeš nejdřív trénovat jedno ve vinohradě a pak se staneš profíkem. David Popelka a v tém Brně. Thank you.